Okay, takže čau lidi, já vás vítám mám mal další videa, dneska to bude z Minecraftu a dneska tu budu sám, protože Randy asi nepřijde. A proč tam vidím jeho jméno? Dobrý den! Ale tu je on, lol. No tak, jsme tu, a tak je menší prank na začátek. Tak dneska máme v plánu najít prostě nějaký ten, jak bych to řekl, prostě ne, Stronghold, zabít draka a elitru získat, tak jdeme na to. No přesně, oba dva, ať máme elitru. Tak jdeme si teda získat nějaké ty věci. Když tak, tak tady máš toto. No vlastně už můžem, ale... No tak jestli tak, tak klidně už můžeme jít i teď na draka. Tak jdeme. Jdeme na to, tak. Jdu vykraftit ty. Ender perly, vyber si stack. Stack a půl šipu. Já udělám lupy. Tam máš stack a 42 šipu. Tady. Dole. Chceš dluk nebo kuš? Tak tady máš. To je s quick chargem, ne? Ani. Lidi, omlouváme se, že nebudeme tak moc jakože hlasitě, protože mi zrovna teď spí mamka. A... Tak, uděláme si... Blaze Pounder. Lo. Ro. Tak už nespíš. Oh, no. Tak. 14 očí to bude stačit. A máš toto, já ji tež nemám úplně opravenou. Tak. Má jídlo máš asi, že? Vem si dvě zlaté jablka pro jistotu. A... Tohle si tež půjčím, tohle tež. No a co? Já už mám jako chleba. Počkej, tak. Tak je zapni. Tak. Já jsem připravený. Tak lidi, my se dostaneme nahoru a pak se vám ozvu. Teď lidi, tak my jdeme teda. Už jsme tady nahoře. A tak jakým směrem ty jsi? Tam, ježe už to jde dolů. Yes, vypadlo. Paráda, tak jdeme. Lidi, tak jsem tak jsme tady, už se trošku pohli. Musím se najíst. A jsme tady ve vesnici, protože jsme si mysleli, že to může být tady, ale očividně asi ne. Vzal jsi ty dvě zlaté jablka, jak jsem ti říkal. Tak lidi, házím další oko. Teď už to trošku zabočilo. A sakra, to je na stromě. A já nemám žádné bloky. Už běž dál. Lidi, jestli vám to nevadí, tak my vám to stříháme. Vlastně vám to je v podstatě úplně jedno. Lidi, našli jsme vesnice. Vesnici teda. A ono to někdy bývá pod těma vesnicama, tak se pro jistotu podíváme, jestli to tu samozřejmě není. A není třeba kovárna nějaká? Když jsem se třeba absolutně nezlobil. Kosice máme všechno, už nic nepotřebujeme. Ale... Co jako? Házím oko. Už to jde! Zpátky! Lidi. Ne, ono se zničilo to oko, sakra. To bude někde tady v prostředku té vesnice, podle mě. Tak, teď. Tady už to jde dolů. Nice. Tak mám to střihnem, až to najdem. Lidi, už jsem to našel, teď už nám to stříhat nebudem. Kde je truhla, kde je nic, ani prac. Že jo, to je trash. Okay.
vakumom, tam se půjdu podívat a ty běž proskoumovat jinam, ať. Se teleportní, běž přímo opačným směrem. Já naberu aj knížky. Tak, tady je co za knížku, Respiration 2, to ani brát nebudu, ale vezmeme knížky a ten papír na ty, na rachetle. A to má asi jenom jedno patro. Co? Já už mám takovou vychytanost, co si vezmu. Uvidíš. Máme si toto. Se bude hodit. Třeba se někam budeme muset prokopat. To je všude. Silverfishka. A sakra. Ne, já jsem ji totiž hitnul, víš. A sakra. Bacha. A tady nahoře se ještě nebyl, ne? Oh. Wow. Co bouchlo, když jsem ho zabil? Ale to hitlo ani nepřesto. Tady možná to bude, že? Ne, já ho zabiju. Tak, mám to. Něčím spawner. Dvě oči. Ještě tam neskaču. Sakra, jedno poslal. Běž pryč. Zabij ho. Hlavně. Tak tři, dva, jedna. Teď. Sakra. Tři, dva, jedna, teď. Jdeme tam. Tak jdeme nahoru. Tak lidi, jdeme na ně. Na něho. Už je tady. Nedívej se jen na to oči. Jednou už jsem možná zničil. Další dole. Další dole. Další dole. Další dole. Běž znát ty. Já moc podle mě skáču. Trefit vůbec. Ježišmarja, mám aim. Hej, tak. Bože, já mám aim. Tohle si nesundám, tak jsem... Jako, co to je? Dobré, konečně. Dívej. Yeah.
si. Zase. A je dole. Bereme expiky. Já už jsem 40. Ok. Ty si beru ostatní, já už si. Tak si to ber, počkej, já musím se toho zbavit. Pojď. Za mě, ber si to. Tam máš hodně. Sádno. Sakra, jsem se podíval do očí. A on se teleportnul, dohrál Minecraft Enderman. A to jsem chtěl. Čmajs. Máme vajíčko. Už jdeme do toho. Tak lidi, jsme tady a jdeme hledat teda. Ty běž doprava asi. Tak běž doleva, jdu rovně. Tak jdem. Já se asi spapím jedno jablko. Ať se mi dohylo trošku jabka. Ne. Ha? Když ti ta enderperla spadne do vojdu, tak se nic neděje. Protože to tě neteleportne. OK. No tak se, nebudu teleportovat, nebudu wastit zbytečně enderperl, že jo. Bohužel Rendia nedostal moc levelu. Dostal 37. A trošičku a já jsem jich dostal tak 20 asi. To nedrmená čít skoro. Já jsem měl 27. A dostal jsem přes 30, 31 asi. Dobře. Jo. Zatím jsme ještě nikdo nic nenašli. Jo. Víte co lidi, my vám to střineme a zkusíme něco najít. Lidi, našel jsem entity z lodí. Nice. Tak počkej, teď se ještě na mě nezap. No můžeš, ale nechoď tímhle směrem. Tam no, třeba běž. Lidi, yes, máme entity a teď bych vypnul monstra. Však je potom zapnem. Tak já vypnu teda. A víš co, nazbírají si nějaké ender perly. Tak lidi, jdeme tam. Sice jsou vyplé monstra, ale to nevadí. Aby jsme hned chcívali, kdyby jsme tu šli, že? Takhle jakoby.
Jdeme pro elitu. Tady už se mi bude cestovat lépe. Dobře, já jsem si vzal nějaký gunpowder. Ale to se dělá jenom takhle, takhle lehce. Fuck. Tak budeme třeba nejdřív tady. Jo. Tady jsou dvě důly nahoře. Takže paráda. Tam teleport, no, takhle. O, malem jsem teď chcípl. A tam jsme nebyli. No jo, tam jsem byl. Ne, nebyl. Ne, tam jsme nebyli. Tady, ježišmarja, to jsou špatné. OK, to si berem. Se bude hodit, ale špatné, truhle hodně špatné. Lidi, no, já jsem v tomto NCTčku umřel. Tak musím hledat dál, ale našel jsem tady v jiném NCT takovéhle luxusní boty a meč. No vlastně to bylo v tomto, ale musíme jít prostě najít další, tak jeho jdu hledat. Lidi, našel jsem NCTčko, nice. Jehně, ty máš NCT? Sakra. Chocolate box. Perfektní. Já víte, co já bych třeba udělal, že když třeba budeme mít nějaké kalhoty, tak třeba, že jakoby prodáme, že si dáme jakoby kreativ a dáme ho, dáme ty prostě pryč. Třeba 7 diamantů, takhle, jakože bychom to, jakoby taky obchod. Takové prostě. Nice. Já mám kam? Co mám za krumpáč? Nice, aj dobrá. Jakoby to, to máš hodně velké. Bych měl jít radši, aby jim to natočil. To lidi půjdeme až na konec. Nemám to teď pauzle. Počkej, to je jenom takové maličké. Toto není nic jiného, jako. Je to hodně divné. Jako toto fakt není nic jiného. Jo. No tak to lidi už asi jdu na loď. Nebudu čekat, to bych čekal půl roku, než ty to, aby jsem se tam dostal. Dáme to, hopa. Hop. Nice. Bum, bum. Už tam budem nahoře. A lodička je přímo před náma. Se těma pur blokama. Tak. To mi nevystačí. Ha? Jasně mám. Nemám. Se bude stačit asi už. A kdybych spadl, tak jsem zase.
Nice. Pravíme jako, my si mysleli, že to nikdo nebude. Hlavu ho jmenuje nakonec a tady jich zabijeme. Hulbera. A leva píle. Absolutně nic. Tak prava píle. Beru to, protože to budeme prodávat, takže. Elytra, jej. Elytru a já se můžu proletět. Dobře, mám raketky. A ještě se musíme vzít. Tak tohle. Nice. A poletíme... Jakým směrem jsem přišel? Asi tam, tak já jdu tam doprava. Letíme. A další entity. Z lodí. Ty krasu. Paráda. Tam nic není, jdi tam. No krása. Jo jo, to jsem já. This is me. Are you? No tak, tak. Zkusíme najít nějaké dobré věci, třeba ty diamantové. Ať se to můžeme obchodovat. Aha. Jenom doufám, že tohle bude ten. Ty jsi umřel? Asi. A tady není nic. Tak jdeme do lodě. Doufám, že doletíme s Elytrou. Do aku. Takže jehně nemá Elytru. Bohužel. Jestli ji nenajde, tak mu dám tuhle. Co? Tady bude. Tak budeme si tohle, to se bude hodit. Někdy, možná. Nevím. Tak a... Mending match. Wow. Wow. Co tak vyhodíme? Tohle vyhodím. No, tohle nechám. Tak. Takže diamanti budeme dělat. OK. Blast protection, tohle. A fortune 3 na diamantovém. A už se můžeš teleportnout. Tak a co tak vyhodíme? Asi nic, radši. Tak. Já jsem zase zapomněl, jakým směrem jsem přilazil. Tam, ať jo. Teď jdu tam. To běž rovně. A mám další si. Ne, tak tady jsem byl tak. No, takhle hned u sebe. Počkej, musím najít to něco, počkej. Už se tam nebudu vracet, to by jsem vypotřeboval hodně raketek. Ježiš. Tak, už tu letíme dál. Lalala. Aj běž. Hlavně nespadni nikam do vojdu. To sem vlastně musíš stát přes ty ostrovy, že? Oh! Co?
Moje najednou ta elytra přestala fungovat. To rozmyslela, že nechce lítat. Nechce pro mě pracovat. A dohledá density. Teď mám další NCTčko, nice. A ty mi dáš tu elytru? Možná. Nice. Akorát našel si vlastně tu jednu tu. O, NCTčko. Že to jsem ani neostřihával, protože... No. Ale to je. Mám nějaký Chrome Punch Man. Co, máš nějakou tu... Máš nějaké NCT? A já jsem našel 3 diamanty a tohle si tady beru. Tak to je špatný. Tak. Nevím, co to ještě bude dál, asi jenom pojď tam je. Už mám skoro zničenou tu elytru. Ještě litru mám skoro zničeno. Ty cobweby já si už ani brát nebudu. Za co to vyměníme? Aj. Taky vyhodím prostě. Nice. Takže první truhla úplný prd. A tady je soktač konečně. Ale já chci udělat this. Konečně lidi. Co? Chci udělat shulker box. Konečně už mám nějaké místo v inventáři. Tak, tak. Tady OK, 7 diamantů. Absolutně se nezlobím. A další elitka. OK, to beru, ale to je asi nejhorší helma na světě. Tam je, Renge, teď našel helmu, kde je Curse of Vanishing a Curse of Binding. Jako. Jo, jo, však všechno budeme prodávat. Tak já letím dál. Teď mám další entity. Yes. Dobře. Co? To je co? To je binding, to... Au. To je zmizení, takže to může být na sobě. Teď tak lidi, jdu to teda všechno vymazat. Jako mám teď kreativ, ale... To je kvůli toho, že se tak aby vystřídáme prostě ty věci. O, tohle se prodává za 5 nebo 10 dia? Asi 5 za... Asi za 5. Ne za 5. To není tak drahé. Takže. Takže meče, to jsou 4 diamanty. O, kde to máme? Takže... Počkej, dáme si takhle stack, takže... 4. Tak. Lopatky další 2. Tak rovnou dalších 6, takže 12 tady. Ne, jo 6. Tak. Tohle pryč. Teď 10. Tak, jako za hlavy. Tak teď 8. Tak. Pak dalších 8 a pak 10, tak a ještě 14. Pak. A máme všechno, 62 diamantů. Tak ne, nenechávám to vůbec, to je pryč všechno.
Tak a krátev. Preč? Krátev už nebude. A máme přes tak diamantů. Easy. Tak tady jsem si jinak schoval své věcičky. Kde mám? Šestky. Dobré, tady už jsem se lepší. Tak. A teď bude chvilka enchantování. Tak tohle si nechám, tyhle dvě. Tak. Bum. Protection 3 to nechce asi. Unbreaking 3 to risknu. Efficiency 4 to asi nechci. Tuto 2 nechci. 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 Unbreaking 3. Ne. Všechno jde pryč. Tohle to lopatka, ta nesmí přišle. Luxusní efficiency 3. Projectile protection 4. Projectile protection. Unbreaking 3 a... Tak tohle, boom. Ohohoho, paráda. Silk touch to nechcem. Blast protection, tak to asi. Ne, tak Torrents 2. Take fire aspect, zkusíme ten Torrents 2. OK, tak paráda. Tady knockback 2. Unbreaking 3, to možná riskneme, záleží co bude tady. Ne. Sakra. Aqua Affinity. Na meči. Looting 2. Ale krompač tenhle. Unbreaking 3. Efficiency 4, sakra. To je rychlé enchantování. Sharpness 4. Fortune 3. A efficiency 4, paráda. Aqua Affinity. Jenom. Tak to mám poslední pokus. Blast protection. Sakra. Takže uděláme. Víte toto. Třeba. Já jsem telepat. A nic, tak helmu nebudu mít. Enchantovanou, ale máme všechno krásně enchantované. Tak. A doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, zanechte tady like, odběr, zvoneček a čau.